Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa dneska se podíváme na komentovaný replay s dost opomíjeným tankem a to se 121B. Myslím si, že to je jedno z těch lepších desítkových medek a fakt si myslím, že to je extrémně podceňovaný tank a extrémně dobrý tank. Jdeme na to. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanál podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. 120 Bčko. Čínský desítkový prémiový desítkový metko, který je v podstatě, já ho často porovnávám, je to prostě čínská, dá se říct, T62 s větší alfou. Vidíte už jenom vzhledově, že to prostě kopíruje vzhled ruských medek a ono se to i tak hodně podobně hraje. A fakt to je hodně podobný dvojce. Máte velmi zajímavý armor a to obzvláště na vrchním plátu, Věš taky dokáže jako obbancovat, je to prostě takováhle klasická věž na metkách, uh, tam nějaké armory, ale hlavně ten upper play, tam je velmi zajímavý uh, nominální armor a s, dá se s tím armorem skvěle úlovat. a tady ten vrchní plát perfektně bouncuje, jak uvidíte konec koncu i v tady té bitvě. Uh, máte výborný DPM, -ko, tenhle ten stroj dostal před hodně dlouhodobou buff. Uh, DPMka, buffery loadu, nabíte 6,1 z alfu 350, což je úplně nádherný DPMko, máte v podstatě DPMko jako petrn, nebo o něco horší než Leopard, ale máte jedno z uh, nejvyšších DPMek z desítkových medek. Uh, plus k tomu vyděláváte, takže pokud uh, vás baví desítkový metka, který nejsou nějak úplně extra náročná hraní, právě třeba díky tomu, že nemají armor, vis Leopard, vys STBčko třeba, uh, tak tady ten stroj je rozdělit dobrá volba, až bude v shopu a já si myslím, že velmi brzo v shopu bude. Ještě bych chtěl říct, tady ten stroj dostane v peči 9.1, pokud jste viděli moje komplexní video o dovinkách peče 9.1, tak víte, ale pokud nevíte, tak 121B dostane v příštím peči Super Forsage, reaktivní armor, improved Gunpowder, to znamená provize na rychlejší rychlost nábojů a APCRka budou nahrazeny AP jako standardní munice, což není takový big deal, ale hlavně ten engine boost a ten reaktivní armor budou extrémně zajímavý. Uh, nebudete tam moc vozit oboje, potom byste nemohli třeba vozit adrenalin, uh, 100% potřebujete jedné opravy, takže za mě osobně já tam budu vozit ten engine boost, jedné opravy a adrenalin a myslím si, že to kombíčko by mohlo být hodně pěkný. Uh, já si tady najdu do pozice, do keříku, bohužel jsem se sem dostal trošičku později, takže jsem nestíhal ráno na to STB, a, takže nepanikařím, počkám tady, třeba se uh, něco objeví. STB, tady píknul, já jsem mu zkusil snajtnout kopulku, Bohužel to byl krteček, s kalotkama. Takže zatím tady nula damage. a uh, a tadyhle jsem přesně, přesně pro tohle jsem tu pozičku chtěl zkusit. Tadyhle bamsnul jsem petna do boku, naštěstí RNG bere, RNG dává, takže ten pet mě netrefil. Jsem tady naštěstí nedostal ránu. Já jsem pořád full HP. No a objevila se tady je stovka. A mimo to, že má tady to dělo velmi dobrou, uh, velmi dobrý DPMko, tak můžete vidět, že i to chování, ten kruh je dost malý, ten čas zaměření je dost rychlej, a celkově to dělo je opravdu dobrý na tom tanku. A ještě nutno podotknout, nejenom, že máte dobrý armor na vrchním plátu a na věži, ale i boky dokážou bamcovat. Vy jste schopni prostě reálně sidescrapovat. Pod správným úhlem vidíte, že to je třeba i takovýhle velký díla jako o té stovky. A bohužel, co je asi největší problém tady toho tanku, tak je gun deprese, t šedé má 7 stupňů, tohle má, nepletuli se 6, a těch 6 je znát, je znát, že to není úplně dostatek, na druhou stranu je to Číňan, Číňani prostě nemají dobrý gun deprese, je to prostě něco za něco. A já se tady pořád snažím nějakým způsobem fightit tu stovku, zkouším ji trefit tu roletku na vrchu věže, neúspěšně, ale povedla se mi tady jedna sníky do toho STBčka, no takže už teďka sedím na 990 na což je moc pěkný, tady další bounce, opět bounce ten vrchní plát pod tím velkým úhlem, takže už tady mám 16 na A není úplně jako nic výjimečného, že fakt s tím 121 Bčkem máte nabouncovanou raketu damage. Uh, takže já teďka nemám úplně co dělat, ale objel jsem tady petna, který doufám, že je sám, že za sebou niko nemá, což se přesně taky stalo, takže já tady můžu utilizovat to své skvělý DPM-ko slide na reloads, alebo prostě 350 zabolí. Takže já tady to petna začínám pomalinku párat, ten petno uh, opět misnul, takže já jsem stále full HP, což je pro mě velmi dobrý, uh, díky tomu dpm budu schopnej tradeovat proti v podstatě čemukoliv, co potkám. Jediný na to si musím dát fakt pozor, tak je Dead Star, protože tu prostě nepřetraduju. Pet na mě byl připravený, já jsem mu ale dal vykřičníček, takže trade byl výhodnější pro mě a mě to vůbec nevadí, že jsem dostal tu ránu, protože jsem full HP. ten Petný je teďka na one shot. Najíždím na to Ekilo a společně s tou vaše strojkou tady zabijeme tu e stovku. A já jsem si teďka řekl, že opět zkusím najít nějakou pozici. Vidíte, opět, opět vygloval jsem jel jsem a zatačil jsem doprava doleva, tím jsem, tím jsem vlastně rozhodil míření té je sedmici a opět bouncel ten bok. Takže už mám 2900 nabouncováno a hraju 121 B, ne ty 71. A, takže jako tohleto dobu už jsem měl být mrtvý, armor tohle stojí mě extrémně podržel tady tu bitvu. No ale neukazuju vám tady tu bitvu jenom kvůli tomu armoru. A, tady opět s adrenalinem, 5,1 sekundy reload. To je opravdu obrovský DPM. -ku. S touhletou hodnotou máte ke 4,5 tisíce nebo přes 4 tisíce poškození za minutu. Což je prostě nádherný damage output. <těk> tady našel jsem tady STB, který nevím, co dělá tamhle na tom, na tom horizontu té skály. ten hráč očividně není vůbec nějak jako dobrý. No, já mám 4,5 tisíce damage, Dokonce vypadá, že je ten Estebak afk, takže já ale tady opět díky tomu, že mám velmi krátký reload, tak tady stíhám vyžrat ten kill. Pravděpodobně tady stihnu vyžrat kill i uh, na to desítkový petna. A tamhle v rušku se objevilo full HP TPčko. Midli, midli, midly. No a samozřejmě já mám skvělý DPM, -ko, takže uh, tohle je pro mě naprosto boží situace. Když se podíváte na minimapu, tak tým je docela daleko ode mě, takže já tady určitě budu mít čas dát nějaký rány. No a samozřejmě TPčko mě bouncne. jako je, musím uznat, že to se nestane úplně každou bitvu, že vám to 121 Bčko obouncuje takovýhle rakety a že vás takhle strašně podrží. Ale na druhou stranu hlavní je to, že vás podrží a ten stroj opravdu podrží. Podrží vás armor v situacích, podrží vás dělo v situacích a plus jste prémiák, takže vyděláváte pěkný kredity. A plus ten tank s tou legendárkou je docela dost pěkný, nebo nevím, jaký je váš názor, ale mně se to docela líbí. A myslím si, že PBR textura by tady tomu tanku mohla rozhodně slušet. Takže tohle to by bylo 121 B. -čko. A vidíte, že mi skoro došly náboje, no skoro, a chybě, a zbývaly mi poslední dvě AP a 9 hitů, takže kdybyste měli nějakou 9000 bitvu, tak s tou municí možná může být problém. Byl to teda Mko, pochopitelně, byl to válečník, uh, 2700 teda nabouncováno, 6100 damage a uh, byl to pětinásobeček, takže krásný a i moc hezký. Zárobek 218 čistýho, což je moc sweet. Týmová tabulka, dominoval jsem, ale celkově celý ten tým něco zahrál až na našeho Radova na Skočíka, který teda hraje stáru a to je přesně důvod, proč... Jo, tak to není důvod. No, to je jedno. Um, myslím si, že pěkná hra uh, s velmi pěkným tankem. Je to zapomenutý tank, ten stroj uh, skoro nikdo nehraje. Hodně slychávám třeba na streamě, že, že ten tank je trash. Není trash, fakt ne. Uh, až bude v shopu nebo bude nějak získat, velmi doporučuju se vyzkoušet, nebo si zkuste půjčit nějaký třeba kamarádů v účet, uh, pokud ten tank má a vyzkoušet si ho, protože já si myslím, že budete velmi mile příjemně překvapeni. Co se týče vybavení, který tady vozím, uh, na to by se taky mohl někdo zeptat, tak uh, vybavení mám takovýhle. Reálně si myslím, že není vůbec špatný nápad tam dát posílený armor místo lepších HPček. A myslím si, že to je možná i lepší volba, než tam mít ty lepší HPčka. Protože jak jste viděli tady tu bytu, tak ten armor dokáže fungovat a možnost ještě boostnout ten armor. Je podle mě ta cesta, takže já asi právě teďka předělávám se tam na 121 Bčku a budu tam vozit armor. Takže tak. Takže tohle by bylo 121 Bčko. napište mi dolů do komentářů, co si myslíte o tady tom tanku, jestli ho máte, případně prostě, co si o ně myslíte. Doufám, že se vám tady ta bitva, tady to videjko celkově líbilo. Pokud jo, budu moc krát rád za palec nahoru. Nezapomeňte taky odebírat se zvonečkem. Se zvonečkem. Zazvoň, zazvoň na ten zvoneček, ať ti neuniknou další videa a streamy. Streamu teďka každý den, videa vycházejí taky každý den. Milku ten content jako prase, tak mě prosím odměň tím lajčíkem a odběrem. Děkuji. Tak jo, my se vidíme u dalšího videa nebo streamu. Ještě jednou děkuji, že jste koukali a zatím ahoj.